Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. Tak pojďme nadále v našem mini seriálu o Zbyňkovi Hráčkovi. Pojďme na to, my jsme skončili minule, jsme si ukazovali, že Zbyněk už hrál velmi dobře, porazil Viktora Lvoviče Korčného, ale ten rok mu až tak úplně nevyšel. Spadl jenom v úvodovkách na Elo Rating 2460. Co se pak stalo, že ten Zbyněk se stal tak silným hráčem. Podle mě tam jsou dvě takové základní roviny. Prvá ta rovina je, že on měl prostě ohromný zápřah po té 20. A na rozdíl od spoustu talentů, kteří právě po té 20. ne, že by stagnovali, ale ten progres tam není tak velký, tak u toho Zbyňka ten progres byl obrovský, ale pozor, nebylo to tak úplně jednoduché, protože ještě v roce 1994 měl Elo Rating jenom 2510. Samozřejmě už to byl hodně silný hráč, ale rok na to, nebo rok a půl na to, nebo já přesně nevím kolik, dejme tomu rok na to, v roce 1995 měl už Elo 2635, no a patřil mezi tu širší světovou špičku. Takže jedna věc je ta, podle mě, ta enormní pracovitost, co tam by někdo měl, musel mít prostě, protože pokud znáte jeho partie, dívali jste se, tak on má ohromný rozhled. Samozřejmě já jsem Zbyňka Hráčka zažil hodně, protože jsme hráli za stejný tým za Novoborský velmi dlouho, tak jsem ho poznal už vlastně, když jsme hráli vážnou partii v roce 2005 v Karlových Varech, nebo 2004, vidíte, když si to pletu trošku, to mistrovství republiky, tak tam si pamatuju doteďka na tu partii, kde já jsem měl černé, překvapil jsem soupeře Karokanem. Partie nakonec teda skončila remízou, ale z té analýze, ta analýza byla brutální, prostě v té analýze jsem si vůbec neškrknul, ale vůbec. To jsem jenom hleděl, co všechno tam by někdo viděl, počítal, jak to hodnotil, to já jsem byl úplně mimo a jsem pochopil, že on je někde úplně jinde. Samozřejmě v té nějaké partii ho můžu, jsem ho mohl jako nějak, ne porazit, to ne, ale jako nějak ublížit nebo prostě nějak mu odporovat, ale on byl v šachově samozřejmě daleko dál. Takže musel strašně moc pracovat, musel extrémně pracovat a musel tomu hodně věřit, musel to mít výborně nastavené, protože tady právě v těchto kritických letech, kdy spousta těch šachistů stagnuje nebo nejdou tak rychle nahoru, třeba taky mají elo třeba 500 nebo 550, tak prostě jít ještě dále, ještě jít do ten level výš, to chce prostě enormně hodně práce. Takže to si myslím, že ten Zbyněk udělal, tam to jde moc hezky vidět. No a chtěl bych vám ukázat takovou možná, já nevím, samozřejmě, ale takovou kritickou chvíli v toho jeho vzestupu, no a to byl rok 1994. Jak jsem vám říkal, to byla ta doba, kdy on vlastně šel potom prudce nahoru, ale samozřejmě tomu předcházela i ta práce předtím, co byla. Ono taky vám jenom řeknu, že když někdo šachy hodně dělá, tak to, kdy se to jako vrátí, kdy prostě půjde nahoru ten člověk, tak to nemusí jako hned. To někdy funguje takhle, že vy trénujete, děláte šachy třeba rok, dva, dlouho a třeba půl roku se jakoby nic neděje. Nebo dokonce někdy díl a pak najednou boom. Jo? Ono každý to má prostě jinak, než se to v té hlavě uspořádá, než to, než ono. Jo? Je to docela dost záhadný a složitý proces. No ale v roce 1994, to znamená těsně předtím, než ten Zbyněk fakt mohutně skočil, tak se hrálo mistrovství České republiky. No a právě to tenkrát vyhrál Zbyněk společně s panem velmistrem Vlastimilem Janzou. Dělili první a druhé místo, měli oba 8 bodů z 11 partií. Na třetím místě tehdy skončil Vlastimil Babula, který v té době byl ohromný talent, šel hodně nahoru. Čtvrtý byl další velký talent té doby, to byl Miloš Jírovský, no a na pátém místě skončil Miloš Možný, mimochodem Babula, Jírovský, Možný měli 7,5 bodů, stejně jako Jan Votava, taky velký talent té doby, no a ještě 7,5 bodů měl Karel Mokrý, což byl velmi zkušený velmistr. Na 7. místě potom byl Vokáč Marek, dále Vítě Raštík, Eduard Medun a tak dále, jo. Byl to opravdu napěchovaný přebor, hrála tam naše špička, no a právě, že první až druhé místo dělil Zbyněk Hráček a vlastně Milianza. No a oni potom právě spolu hráli zápas. No a tady ten zápas, pojďme se podívat, podíváme se na tři partie, jen tak v rychlosti toho zápasu. A ten zápas pěkně ukazuje na
dvě věci. Jednak, že Zbyněk v tom roce 1994 byl na velkém vzestupu, ale bylo tam určité ale, prostě ještě měl problémy se zahájením nebo přechod zahájení střední hra. Je docela možné, že tady ten zápas, zase samozřejmě já to nevím, ale možná, mu tak trošku otevřel oči, že aby se dostal do té elity, tak musí zapracovat na zahájení a na přechodu zahájení střední hra. Mimochodem Vlastimil Janza, víte, že i teďka už má tolik roku, hraje velmi dobře v tom roce 94. Samozřejmě to byl strašně nebezpečný hráč. Takže oni potom spolu hráli teda v finále, hráli na 4 partie, no a první partie dopadla pro Zbyňka špatně, pojďme se podívat, to je partie Vlastimil Janza, Zbyněk Hráček, hráli Karokan, to Zbyněk asi překvapil tím Karokanem a tím systémem kuně vše za gebre vše. Mimochodem úplně stejně jsem tenkrát já překvapil Zbyňka černým, ale nestál jsem vůbec dobře. Tak, pojďme se trošku pohnout v té partii, nechci vám to ukázat úplně celé. Tady v této pozici zahrál teďka bílý velmistr Vlastimil Janza D5, velice zajímavý motiv, takhle rozbít tu pozici černého, ale asi ještě lepší bylo dáma H5, no a tady Zbyněk teďka zareagoval špatně, ale to je jenom důsledek toho, že hraje zahájení, které nezná, necítí tu pozici. Navíc ta pozice teďka je silně dynamická a nechci říct, že byla slabá stránka Zbyňka, dynamika, ale nebyla to jeho silná stránka. Tady mělo přijít střelec C5, mimochodem právě na dynamice potom určitě pracoval. No a tady teďka bílý má zahrát střelec E3 a má iniciativu, stojí lépe, ale Bůh ví, jak by to ještě dopadlo. Není dobré D bere E6 a dáma bere E6 pro věž bere G3. Tady vidíte sami, že ten střelec váže toho pěšce. No a když to vezme, tady teda ještě lépe uhnul králem, ale už toto není moc dobrá pozice. Jo. On tady asi uhne sem tu věží a má samozřejmě iniciativu. No a takhle je úplně konec. Jasně, do toho ještě může jít bílý, ale to je špatně. No a na dáma E4, kuň E5, černý má vyhrávající útok. Vidíte sami, hrozí kuň F3 a není obrana. On teda zahrál dáma E5 s otazníkem. Dáma F3 je velmi nepříjemný tah. Tady teda bylo asi ještě lepší střelec F4. No a přešla tato koncovka, kde bílý má samozřejmě výbornou kompenzaci za pěšce, ale tady nestojí tak ještě úplně špatně Zbyněk, ale opět se pojďme trošku pohnout dále tady k té partii, nebo malinko aspoň. Tady, nebo můžeme si přehrát i ty dva tahy vlastně, to nevadí tak. Já to jenom vám se přiznám, že to nechci moc natahovat, protože budu vám ukazovat 3 partie, to video není obludně dlouhé, takže to zkusím trošku urychlit. Tady k této pozici vidíte sami, bílému krásně hrají figury, má samozřejmě skvělou kompenzaci, má iniciativu tu, ale zase černý má pěšce, měl tady zahrát teďka černý kuň E5 a na CD4 věž D7 drže tu pozici a pro bílého je dost těžké prostě něco konkrétního udělat. Ale Zbyněk zbytečně po CC5 prostě dal, vidíte sami toho pěšce. Jo. Bílý dobral toho pěšce, jo, on ho teda hned odevzdal. Pojďme se trošku pohnout v té partii, tady zahrál silně bílý věž C2. No a tady ještě v této pozici pak zahrál věž H4, to je velmi srdnaté a velmi silné řešení. Tak trochu mi to připomíná slavnou partii Bobbyho Fischera s Tigranem Petrosenem v roce 1971, první partie toho jejich zápasu. Tak, no a tady až tu teďka Zbyněk udělal rozhodující chybu, že zahrál krát C6, měl zahrát B5 a rychle prostě utíkat tím pěšcem. To krát C6 vypadá přirozeně, že tam chce krále mít aktivního, ale je to ztráta času tady. No a v rychlosti prostě tady, jo, kdyby to sebral, stejně ten pěšec uteče. No a tady taky se podívejte, ten pěšec uteče. Takže první partii prohrál Zbyněk a tak celkem jako řekl bych, že ho soupeř Vlastimil Janza pěkně přehrál. No ale pojďme se podívat na tu druhou partii a ta byla hodně, hodně důležitá. Já to jenom musím uložit. Tak a to je ta druhá partie, kde Zbyněk měl bílé. No a vznikla nám taková pozice, takže to je druhá partie toho zápasu mezi Zbyňkem Hráčkem a Vlastimilem Janzou. Toto je ta druhá partie, kde Zbyněk má bílé, no a Vlastimil Janza má černé. Vědě se, pokud se vám teďka, jak se na to díváte, moc ta pozice za bílého nelíbí, tak přesně tak, černý je na tahu teďka v této pozici, no a bílému se to vůbec nepovedlo, stojí hůř.
No a kdyby prohráli tuto partii Zbyněk, tak by byl asi už po tom zápase, protože prohrávat 2-0 na čtyři partie, to si myslím, by bylo konec. Tadek zahrál teďka vlastně Milan Takuň, ještě silnější bylo již AC8. A teďka třeba není dobré F5, protože mu prostě sebere jednoho pěšce a druhého pěšce. Na ta pozice špatná, jo. Tady střelec E5 je možná ještě nejsilnější, nicméně po kuň C4 vidíte sami, že má iniciativu, když sebere toho pěšce, napadne mu dámu. Sebere na F4, taková malá taktika. Sebere na E5, no a černý má jasně velkou výhodu, no a bílého čeká těžký boj o udržení. Tady vidíte sami, to by se nemělo stát silnému hráči, že by bílýma po zahájení prostě stál tak jako, nechci říct při prohraně, ale blíží se to. No ta partie šla, že šlo kůň E4, no takovým způsobem. Tady teda teďka měl zahrát černý A4, přišlo věž C1. No a to je právě druhá kritická pozice tady k této naší ukázky. Tady je rozhodující útok na krále, to znamená iniciativa, útok, že jo. Na černý tady zbytečně zahrál kůň C6, měl zahrát A4 s vykřičníkem, naútočit na krále. Tady samozřejmě po kůň C6 zahrál bílý naprosto správně G6 s vykřičníkem, jo, kam tě toho využívá. Tak já bych si zase trošku přinesl dále v této partii. Máme takovou pozici. Ono to asi už probíhalo ve velké časové tísni, protože tady teďka černý zahrál D3, což je skoro rozhodující, no v podstatě rozhodující chyba. Měl zahrát věž F8 s vykřičníkem, napadnout tu dámu, když ta dáma ustoupí, tak pokud C4 ten černý má dobrou kompenzaci, on ať vyní ty dámy, tak tady se podívejte, že černý si pak dobere toho pěšce na E6 a je v pohodě. Tady k partii se stalo po dáma bere F6 D3, ale přišlo dáma E6 šach s vykřičníkem, teď už je to jiné kafe. Tady černý to vzal, silnější bylo král F8, ale v té časovce zahrát král F8, to je skoro nelidské, takže dáma bere E6, F bere E6, věž E7, no a tady tu koncovku potom prohrál ten černý. Jenom tady nutno říci, že teďka měl bílý zahrát věž G2, vykřičníkem. Tady zahrál H4, asi to bylo ještě v té časové tísni, těžko říci. No a tady teďka černý mohl remízovat, kdyby zahrál věž F6, věž F4. No a tady teďka dává prostě furt šach, nebo by potom sebebral ty pěšce. Tady vidíte sami, že ta věžka s tím pěšcem nic neudělají, prostě nemá šanci toho pěšce prosadit. Takže to byla taková jako velice tvrdá, velice bojovná partie tady. Byněk vyhrál se štěstím, ale znovu myslím si, že když potom analyzoval ty partie, a určitě analyzoval pořádně a nejenom, že analyzoval prostě nějaký ten průběh těch partií, ale i ty věci okolo, tak si myslím, že Byněk si musel jasně říci, že musí zlepšit zahájení jednoznačně, nebo takovéto pochopení, nebo takovéto hlubší pochopení, protože čím hrajete se silnějšíma hráčema, čím jdete více nahoru, tak tam je rozhodující prostě, nechci říct, že to je nejdůležitější, ale je velmi důležité, nebo je velmi důležitý přechod ze zahájení do střední hry a na tady třeba to Zbyňkovi vůbec nevyšlo. No a přišla ta třetí rozhodující partie toho zápasu a tady ji máme. To je třetí partie, kde Vlastimil Janca měl bílé figury, Zbyněk Hráček měl černé figury. No a tady teďka v této pozici přišlo věž bere C1, no a bílý udělal hrubku. Tady zahrál dáma bere C1, dva otazníky, to teda vůbec nevyšlo. Mělo se stát jezdec bere C1, teď samozřejmě nejde dáma bere D4, protože visí ta dáma. Černý by zahrál určitě kůň 8 na C6, ale přijde kůň E2. No a tady ten bílý je v pohodě, protože například, kdyby černý zahrál A5, tak je SB5 s vykřičníkem a pozice je rovná. OK, kdyby si udělal nějaké okno, přijde dáma C3, no a opět ten bílý drží rovinu. Stalo se ale dáma bere C1, klidně si můžete zastavit video, jestli chcete, ale tady si myslím, že to vidíte už velice rychle, ten obrat, přišlo dáma bere F2, to si myslím, že bílý úplně přehlídl, protože po král bere F2, kuň bere D3, dobral dámu na pokun C6, černý má pěšce víza, tady v té jestovce stojí na výhru, protože to je čistý pěšec, navíc ještě ten bílý má problém s tím pěšcem D4.
Tak, takže ten zápas si myslím, že mohl být klíčový, nebo ne klíčový, ale důležitý v té kariéře Zbyňka, nebo rozhodně si myslím, že to mohl být takový ten ukazovatel na té cestě, který Zbyňkovi jasně ukázal, co by měl dělat a na co by se měl zaměřit. Vidíte, že nakonec jsem ty partie trošku odbil, rychle jsem vám to ukázal, myslím si, že to nevadí. Já si dokonce pamatuju, protože se hrálo v roce 1994, já jsem měl 15 let, tak já si pamatuju na ten zápas, jak se o tom tehdy psalo a taky si pamatuju na to vítězství Zbyňka. To bylo pro něho, jak jsme si říkali, velice, velice důležitá věc v té jeho šachové cestě. Protože potom on vyskočil na ELO 595 a potom za chvilku právě vyskočil na ELO 2635. No a to je právě ta doba, kdy Zbyněk Hráček hraje opravdu fantasticky. Můžu vám třeba říci, že hrál takový malý zápas potom v roce 1995 s Tymanem. A to už měl teda Zbyněk ELO 2635, no a Tyman to byl pan hráč, jo, v tom roce 1995 určitě patřil mezi širší světovou špičku, možná že i mezi uší, no a Zbyněk ho porazil 1,5:1. Zbyněk v té době už hraje opravdu fantasticky, já si to možná nechám na příště tady tyto věci, protože určitě bych ještě jeden díl měl udělat o Zbyňkovi, o tom, jak byl na vrcholu, v každém případě třeba hrál turnaj v Altensteigu, doufám, že to dobře vyslovuju, v roce 1995. No a tam Zbyněk udělal 8,5 bodů z 11, no a byl o bod před Kirilem Georgievem, potom dokonce o 2 body před Rustemov, nebo jak se jmenuje, Dautovem, jo, a tak dále, tam hráli silní hráči, jako je Vojtskijevič, Hikl, Bischoff, Gabriel, Luther, Vogt a tak dále, Slobodian třeba, musel být mladý v té době hodně. Takže vidíte sami, že tam někde se prostě udál ten skok, někdy od toho roku 92 do roku 94, do roku 95. Mimochodem, když jste v takovém tom období, kdy jdete nahoru, tak tam stačí i rok. Rok tvrdě prostě pracovat, opravdu tvrdě makat a můžete vyskočit opravdu hodně. No, Zbyňkovi se to podařilo, no a jak jsme si říkali, patřil pak mezi úplnou světovou elitu nebo téměř, jo, tak byl 17. na světě, takže patřil mezi rozhodně tu širší světovou špičku. Bohužel, jak jsme si říkali úvodem, on pak neměl moc šanci potvrdit tu svoji třídu, bohužel ty super turnaje nebyly, nebo respektive Zbyněk do nich neměl tu pozvánku. Ale to si potom řekneme příště o vrcholu kariéry Zbyňka Hráčka. Tak já děkuju za pozornost, přeju vám hezký den. A určitě brzy naslyšenou.